Karel Zaňák, provozní ředitel divadla Lucie Bílé a především zpěvačin bratr, je hostem podcastu Známí známých. Dobrý den, děkuji za to, že jste přišel. Já vám děkuji za pozvání. Pane Zaňáku, já bych začala u vaší práce. Co vlastně obnáší práce provozního ředitele divadla? Dá se říci, že všechny operace a výkony, aby to divadlo mohlo fungovat, aby prostě se tam svítilo, aby tam byli lidi, kteří musí odvést nějakou práci a aby tu práci odvedli, aby prostě všechno běželo, jak má. Já myslím, že ta Lucie v provozu divadla zanechává významnou stopu, protože jako majitelka divadla a jako ideový tvůrčí nebo ideový vůdce toho projektu, tak se vlastně účastní všech důležitých porad, rozhoduje o tom, co se kdy, jak bude provádět, co se bude hrát, kam se postaví jaká lampička. Prostě de facto ona má takovou tu vizi a já jsem od toho, abych tu vizi uvedl do praxe. Divadlo Lucie Bílé se vlastně dříve jmenovalo Ta Fantastika a vy jste divadlo otevřeli v roce 2020. To byla doba covidová, ne příliš nakloněná té kulturní sféře. Já když jsem poslouchala nějaký rozhovor, tak Lucie tam říkala, že když už se do té rekonstrukce velké pustila, tak byla odhodlána to dotáhnout opravdu do konce. Sdílel jste stejné pocity, nebo jste tam měl naopak nějaké obavy? Já jsem byl pln obav. Rok 2020 prvním rokem covidu. Vlastně kultura se úplně zastavila. Zastavilo se vlastně všechno. Specifikum divadla Ta Fantastika bylo ještě v tom, že to v té době hrálo výhradně pro zahraniční turisty. Jenže zásluhou zákazu přeshraničního pohybu se Karlova ulice vyprázdnila a nebylo vlastně pro koho hrát. A Lucie přišla s vizí, že bychom mohli to divadlo zpátky vrátit českému divákovi. Proto ale bylo potřeba udělat některé významné kroky a to divadlo bylo vlastně provozováno od roku 1993, od té doby, co Petr Kratochvíl v tom divadle rozjel ten svůj repertoár muzikálů, neverbálního divadla, čili černého divadla a tak podobně. A neproběhly tam žádné investice, nic se moc neopravovalo, vypadalo to divadlo sice zajímavě, ale tak trošku amortizovaně. Lucie správně pochopila, že chce-li natáhnout do divadla českého diváka, musí to být tak, aby se ten pak tam znova rád vrátil. Proto bylo potřeba prostě tu přívětivou část, to je prostě to foyer, to hlediště a tak dál, dostat do takového stavu, aby to tam vypadalo čistě, svěže, moderně a tak dále, což se v maximální míře povedlo, ale spolu s tím se muselo spláchnout i to zákulisí, i to zázemí, to technické zázemí toho divadla, takže nakonec prostě z původně uvažované investice X byla investice rovnající se X krát asi 10. Vy jste před chviličkou říkal, že jste měl velké obavy. Někde jsem se doslechla, že vy jste v tom vašem sourozeneckém vztahu ten pragmatický a Lucie dává spíš možná průchod těm emocím. Není ta pragmatičnost možná někdy až trošku svazující? No, zrovna v této otázce je svazující až moc, protože matematicky mi to vlastně vůbec nevycházelo. Provést investici takovou, u které je opravdu velice, jak říkají Slováci, otázne, jestli vůbec se to někdy vrátí, je prostě proti logice podnikání. Ale problém je v tom, že Lucie není jen podnikatel, ale je to i umělkyně. A ona si prostě chtěla vytvořit domácí prostředí pro vlastní tvorbu a to se jí povedlo v maximální možné míře a dá se možná, že i říct, že i kdyby se jí investice jako taková finančně nevrátila, tak se jí určitě vrátila v pohodě umělecké práce a i v tom tvůrčím rozvoji, protože si může sama určit, co se tam bude hrát, jak se to bude hrát a tak dál. A jí to naplňuje k lidem a prostorem pro další vize a další představy, kam pokračovat dál. Kdyby to bylo závislé na mě, rozhodl bych jednoznačně, nejdeme do toho. Ale Lucie měla prostě vizi, která se týkala nejen té ekonomiky, ale týkala se i toho,
i toho nástroje pro tu tvůrčí činnost. A to divadlo je nástrojem pro tu tvůrčí činnost. Vy v divadle máte uměleckou ředitelku a zajímá mě vlastně, do jaké míry vy osobně můžete zasahovat do toho, co se u vás v divadle hrát bude a co naopak ne. Můžeme třeba zmínit, že teďka tam máte muzikály Láska je láska, Srdeční záležitost maminy a teďka zároveň i připravujete novou premiéru činohru Mlčet je zlato. Tak do jaké míry do toho můžete zasáhnout vy? Všechny věci se tam řeší, jak bych to řekl, takovou vnitrofiremní diskuzí. To znamená, že zaprvé, vy jste tady zmínila uměleckou ředitelku, to já bych vynesl do oblak, to je veleschopná dívka, kterou nám poslal sám Pán Bůh, protože je to žena na svém místě, je vynikající, ale nicméně věci jako takové, které jsou strategického směru a rozvoje, tak se řeší v nějakém diskuzním fóru a de facto každý si do toho říká svoje, protože každý má nějaký svůj příspěvek, ne všichni, jednotlivec prostě neví všechno. To znamená, že tam vychází věci z nějaké diskuze, ale je tam pořád základní filozofie, základní osa a tu tvoří ta Lucie Bílá. Snažíte se dávat v divadle prostor možná i novým, neokoukaným talentům? Oni se objeví vždycky. Vždycky prostě je představení, musí tam být nějaké vůdčí postavy, vůdčí interpreti těch podstav, ale vždycky tam jsou prostě v té druhé řadě nějací účinkující a tím se ty noví talenti prostě de facto můžou aplikovat, můžou se tam realizovat a postupně tam růst. Ono to vychází z logiky věci a ne, že bychom cíleně řekli, ty seš mladý, dostaneš práci. Já se na to ptám z toho důvodu, že jste v jednom rozhovoru zmínil, že když je nějaký mladý talent, tak to, že to musí mít nějakou určitou úroveň a ne se třeba znemožňovat na sociálních sítích. Tak mě vlastně zajímá, jestli máte pocit, že možná ta sebeprezentace na sociálních sítích občas předčí ten talent jako takový. To je individuální. Jsou tací, kteří se prostě příliš mlátí po ramenou, jak jsou dobří a ve skutečnosti nejsou, ale my všechny účinkující vybíráme tak, že poslední slovo má Lucie Bílá. Ona totiž má takový ten ventil nebo filtr někde v tom šestém smyslu nebo co, který znamená, že prostě vybírá lidi, aby jí vyhovovali. Ona chce prostě vybudovat a vybudovala, to můžu odpřísáhnout, rodinné divadlo, charakterem rodinné divadlo, abychom se tam všichni cítili prostě jako velice blízce a pro tento účel prostě vybírá lidi tak, aby do toho ansámblu, aby tam prostě zapadli. Je to rodinné divadlo, protože kromě vás tam pracuje i váš synovec Filip, tudíž syn Lucky a i jeho nevlastní bratr. Jaké to má výhody, toto rodinné uskupení v divadle? Co se týče Filipa, ať je to jak chce, je to budoucí majitel divadla. Jednou v budoucnosti prostě bude to divadlo řídit on. Teď pracuje v divadle jako technik, oklepává si a prozkoumává všechna ta zákulisí a ty zákoutí toho divadelního provozu. Dělá to čistě profesionálně a že by na to měl vliv to, že je prostě jakoby z úzkého rodinného kruhu Lucie Bílé, to znamená syn, to se na tom neprojevuje, protože by to bylo i nespravedlivé vůči jeho kolegům. Tady z profesního hlediska si musíme být všichni rovni. No a jak se říká, takzvaně berete si tu práci někdy domů. Rozumím tomu, že vy samozřejmě s Lucí nebydlíte, ale jestli při nějaké třeba rodinné příležitosti se o té práci bavíte, anebo naopak to dokážete opravdu vyloženě rozdělit? Abych řekl pravdu, tak já dokonce bych i přivítal, kdybychom zase po delší době změnili téma rozhovoru, protože se bavíme hlavně o práci a takové to nezávazné tlachání je dávnou minulostí, takže my si tu práci bereme domů opravdu, ale chtělo by to změnit, protože prostě je toho dost a pobavit se o tom, že venku je hezky, to jsme si už dlouho neřekli. To si takhle vzpomínám Maně, že to opravdu jsme si už dlouho neřekli.
Ačkoliv vy se v tom uměleckém světě vlastně pohybujete celý život, tak myslím, že i to divadelní prostředí je pro vás od toho roku 2020 trošku jiné a nové, ale vy jste předtím pracovali jako manažer Pražské tiskárny. Jaká to pro vás byla práce? Máte na mysli tu tiskařinu jako takovou? Ono to byla obchodní činnost. De facto jsem scháněl pro tiskárnu práci banky, spediční společnosti, distribuční společnosti, prostě takovéhle věci. Takže pro ně jsem scháněl práci, byla to kancelářská činnost, telefony, hodně služebních cest. Je to rozdíl, protože tady prostě divadlo rovná se sedět v kanceláři anebo běhat po jevišti a koukat, kde se co musí utáhnout. A je tam nějaká podobnost té práce trošičku s tou divadelní? Ne, vůbec ne. Vůbec ne. Já teda musím říct, že já tiskařinu jako takovou dělám a do dneška. Dělám ji jako teď, ani nevím, jestli to mám považovat za melouch, anebo jestli je divadlo melouch, a ono to je sobě rovno samozřejmě. Vlastně tiskařinu dělám pořád protože já jsem dělal hlavně pro ty finanční společnosti, které teď z důvodu modernizace hodně přešly na elektronizaci svých procesů a mě té práce dost značně ubylo. Já jsem si to teda kompenzoval, že jsem začal tisknout knížky, ale nicméně dělám to tak, že de facto většina té činnosti prostě je to divadlo a ta tiskařina je jakoby menší část práce, ale takhle asi. Vy jste ale původem ocelář, jestli se nepletu, tak této činnosti jste se někdy věnoval? Já jsem byl 7 let u pece, takže jsem se věnoval velice fest. No. Já jsem tím začal prostě a ještě k tomu jsem jako ocelářem se stal úplnou náhodou, protože já si to pamatuju, jako by to bylo včera. V Kroupech ve škole přišla učitelka Jikyšová a řekla: chlapci, Ministerstvo hutnictví a železa založilo nový učební obor s maturitou, hutník, operátor, metalurg. Hlaste se. A já měl jsem vedle kamarády Jirko Vaška a říkám: hele Jirko, to je jako kosmonaut, ne? Nechápal jsem, co to je operátor, ještě metalurg. A on říká: nevadí, zvedni ruku. Tak jsme oba zvedli ruku, no a mě vzali. Takže já jsem byl teda ocelářem, ale 7 let a pak jsem prostě přešel do první tiskařské firmy, k čímž jsem teda radikálně změnil úplně, protože z fyzické práce jsem přešel na kancelářskou práci. Jste rád teďka zpětně za to zvednutí ruky? V každém případě. To je fakt, že ono, jak se říká o tom, že prostě když teď utrhneme motýli křídlo, takže za 1000 let bude ten tok dějin úplně jiný, tak to je úplně stejný případ tento, protože kdybych tehdy nešel do té školy, já jsem pracoval v Poldě, SMP Kladno, tedy že v ocelárnách, co už dneska neexistují. Kdybych tehdy nenastoupil do té školy, nebyl bych v té Poldovce, pak bych nešel do té tiskárny, protože tam jsem se dostal logikou z té Poldovky, pak jsem přešel do další tiskárny, pak jsem si založil vlastní soukromé podnikání. Týkalo se to i mého života, protože jsem potkával specifické lidi, já mám do dneška nejlepší kamarády, spolužáky ze střední školy. Jo, to znamená, že ten první krok absolutně nastavil tok mých osobních dějin. A v jaké té životní fázi jste se vlastně začal, Luci, sestře, starat o smlouvy a podobné papírování? Protože vy jste jí po boku vlastně od začátku její kariéry. Já jsem se jakoby její profesi věnoval někdy v roce 2009, 2010 a bylo to takové 2leté extempore, prostě, kdy jsem, jak bych to řekl, jezdil s ní po koncertech, když jsem se ale neúčastnil aktivně těch různých operací spojených prostě s koncertováním jako takovým, to znamená, nedělal jsem smlouvy s promotéry, o toho má naprosto geniálního manažéra a tak dál. Staral jsem se spíš o to zavezení na místo a tak dál a plus smlouvy s obchodními partnery, tak to jsem dělal. Ale to jsem dělal jakoby důrazně tak 2 nebo maximálně 3 roky a pak jsem si založil vlastní soukromou živnost v té poligrafii, protože se mi ozývali staří zákazníci, kteří chtěli, abych s nimi spolupracoval dál. A jakoby tvrdě jsem do té kultury nakročil v tom roce 2020. Takže nebyla to permanentní jednoznačná linie. Máte dojem, že ten váš sourozenecký vztah to nějakým způsobem utužilo?
ta společná práce? To 100%. Protože jsme, jak bych to řekl, zvýšili osobní kontakt. Je pravda, že dříve jsme se setkávali hlavně jenom na soukromé návštěvy, kde prostě se řešili například to počasí, že ano. Potom byly ty 3 roky toho ježdění po koncertech, tak to byl kontakt jakoby hodně fest. Pak byla ta přestávka a teď od roku 20 je to zase zpátky. Prostě je pravda, že nás to hodně zblížilo, protože řešíme mnoho problémů a ty problémy, byť jsou profesionální, tak jsou společné. A jak vzpomínáte na společné dětství? To je tak dávno, že si musím většinou najít nějaké historické fotky, abych si připomněl. No, ale jako my jsme vyrůstali v době, kdy prostě ten svět byl výrazně jednodušší, než je teď. My jsme ještě za starého režimu vyrůstali, to znamená, že k nám režim nedodával žádné informace, co by nás měli rozrušovat a tohleto. Dneska prostě mladí sedí o iPadu a můžou si přečíst jakoukoliv zprávu z jakéhokoliv místa na světě a těch zpráv je strašně moc a ten mladý mozek to nedokáže pohltit. My jsme měli to hlavou s prominutím čistou a my na to mládí vzpomínáme, ale opravdu hezky. Navíc máme skvělé rodiče, prostě, kteří nám vytvořili tu správnou rodinnou atmosféru. Takže jako já mám na mládí hezký vzpomínky a Lucie taky. K čemu vás vlastně rodiče vedli? Byla to hudba? To určitě ne. Tak mě v žádném případě. Já jsem nebyl vybaven talentem ani zbla. De facto všechno si to vyfasovala Lucie. Lucie samotná nebyla vedena k tomu, aby se věnovala muzice nebo zpěvu. To, že vlastně zpívá, je zásluhou jenom toho, že prostě jako malá školačka někdy v 8 letech šla zpívat na nějakou schůzi do kulturáku Černé oči, jděte spát a tam jí to chytlo a pak se jí všimly nějaké učitelky z lidové školy umění a začaly se jí věnovat a protože to byla trefa do černého, tak prostě dneska je tam, kde je. Ona to má prostě v genech, má to tak nastaveno a proto se dostala do dnešního stavu tak, jak je a ne proto, že by k tomu někdo vedl, to v žádném případě. A když vy jste sledoval po jejím boku ty její hudební úspěchy, tak neměl jste možná v tom dětství nějaké tendence se také tímto směrem ubírat, nebo jste si byl natolik vědom, že jste třeba nedostal do vínku tolik toho hudebního talentu? Já jsem neměl sebe menší ambice, věda, že jsem prostě nevybaven, takže já jsem to bych si nemůžu poškozovat národ prostě vlastním zpěvem, to by nedopadlo dobře. Já nejsem vybaven talentem, takže a navíc jako ani to neodpovídá mé mentalitě. Já prostě jako mlád jsem byl spíš pořád doma, něco jsem se rýsoval, kreslil, četl jsem knížky, to bylo všechno, takže já jsem pro kulturu nerostl. Takhle, jsem schopen to hodně spravit, já jsem si vlastníma rukama stavil dům, všecko, ale jako na fyzickou práci nemám čas, protože já mám fakt té kancelářiny tolik, že nestačím vlastní život. A když už mám volný čas, tak ho věnuju tomu 8letému chlapci, protože ten jednou vyroste a já pak budu litovat, že jsem u toho nebyl, takže jemu se věnuju, když už mám chvíli, ale žádnou manuální činnost, jako abych vyřezával figurky nebo co jste měla na mysli, to nemám. Já bych ještě ráda zůstala u vašich rodičů. Mě by zajímalo, jestli jste víc po mamince nebo po tatínkovi. Myslím si, že po tátovi. Asi po tátovi. Protože i táta je takovej ten racionální člověk, u něhož logika má přednost, když to máma ta byla emočnější, tak to asi bude. A byli třeba na vás rodiče přísnější než třeba na Lucii, jakožto tu mladší sestru? Ne, to naopak. To jako, na ní byli ostřejší, ale nedokážu si vysvětlit proč. Ale tak to prostě bylo. Nevím proč, ale byli na ní prostě jako trošku tvrdší. Nikdy jste se na to neptal? Mně to ani nenapadlo. Naopak, když máma vzala řemen, že mě zešvihá, tak Lucie nastavovala svůj zadek, aby mě uchránila, takže prostě tak to nějak bylo, ale nevím. A vy jste jí nechal Lucku, aby nastavila ten svůj, nebo? Ne, ona to dělala iniciativně, ona totiž je ochranářská, ona musí každého zachraňovat, včetně mě.
Když se Lucie rozhodla, že v té své hudební profesi si vezme pseudonym a nebude Hana Zaňáková, ale Lucie Bílá, co jste jí na to řekl? Ono to mělo logiku a vývoj. To bylo ještě, když byla pod křídly Petra Haniga. Hana Zaňáková, možná to zní zvukomalebně, ale obchodně ne už tak úspěšně, ačkoliv to bylo v době starého režimu, tak se nad tím mělo trochu přemýšlet. Iniciály byly tak stejné jako pro Hanu Zagorovou, takže to se trošku třískalo, to bylo potřeba potlačit. Byla to i alternativa, měla se jmenovat Lucie Andersonová, ale to znělo moc dekadentně, to by se prostě za komunistického režimu asi moc nehodilo, aby tady někdo měl nějaké skandinávské jméno. Takže nakonec prostě z toho vyplynula Lucie Bílá a nutno říct, že to byla trefa do černého, že se to hrozně povedlo, protože to má opravdu, to jméno má sílu, má výkon už sám o sobě. Takže takovou to mělo logiku. To je takové to pragmatické vysvětlení a mě vlastně ale zajímá, jestli vy, když se podíváte sám na sebe, jestli vás to možná třeba trošku nemrzelo, že nebudete mít to stejné jméno, že by si vás lidé ještě více spojovali. Jo, takhle, aha, tak to ne, to určitě ne. To ne. Tady, co se týče oslovování, já jsem zůstal u jména Hana, takže já Lucie nepoužívám, to by mi přes pusu nešlo. A že bych potřeboval, abych byl příliš znám, to zase taky ne. Takže já jsem určitě poškozen nebyl. Máte rád sladké? Až moc. Akorát, že já jsem si celý život přál mít za manželku cukrářku a teď toho trpce lituji, protože přibývám na kilech. Ona totiž, když peče takzvaně na kšeft, tak je to v pořádku, to zboží jde ven. Ale když nemá pro nikoho žádnou práci, tak si jen tak vypekává, prostě, aby se udržela v kondici a pak mě to dává, abych to vyhodnocoval a porovnával a tohleto. Takže já prostě jenom přibývám na kilech, mám špatný krevní obraz a musím s tím něco udělat, jak to špatně dopadne. Vaše manželka Adéla pekla dort například i pro Karla Gotta nebo Jiřího Bartošku. Ano. Vy umíte péct? Já ne, já nemám kuchyni vůbec v oblibě. Já dokonce i ten chleba si prostě ani nenamažuji, jenom si na to na sucho hodím plátkový sýr a jdu od věci. Já kuchyni nemám rád. Ale zase o to je výkonnější moje žena. A ta je prostě opravdu schopná mi podstrojovat, až je to do nebe volající. A to bez přehánění. Je schopná mi i v 10 večer říct, nemáš hlad, což je mimochodem zakázaná otázka, protože já jsem mužem slabé vůle a já vždycky řeknu ano, ačkoliv vím, že bych ho mít neměl. A je schopná mi prostě udělat teplé jídlo večer. V 10 hodin večer, to opakuju tu hodinu, to je prostě hrozná. Takže já mám o to kuchyni postaráno a sám se v ní žádným způsobem iniciativně stavět nemusím. Vaše manželka Adéla je téměř o 30 let mladší. Zajímá mě, jestli jste se někdy setkal možná s takovými těmi názory a stereotypy úspěšný muž a mladší žena. Asi vůbec. Protože ono, jestli si to někdo myslí, tak mi to do očí neřekne. Takže já nepotkal jsem se s takovým komentářem. Jste takový ten typ člověka, kterému záleží na tom, co si ostatní myslí, anebo to dokážete vypouštět? No, je mi to spíš jedno, protože je to totiž velice těžké vyhodnocovat. Může být jedinec, který může mít na mě, anebo na cokoliv, negativní pohled a to třeba může být jenom proto, protože má sám momentálně nějaké osobní starosti, ty potom pominou a on na mě, anebo na cokoliv jiného názor změní. Nemá to prostě žádný význam. Těch starostí už takhle je plno, takže tím se zabývat určitě nemám sílu. Vy máte 3 syny, Vojtu, Honzíka a nejmladší je 7letý Karlík. Mě vlastně zajímá, protože se říká, že čím déle to dítě máte, tak tím méně energie na něj zároveň máte. Tak pociťujete něco takového? To je opak. Naopak on tu energii dodává. On mě prostě nutí, abych kolem něho běhal, abych se mu věnoval. On mě nutí, abych přemýšlel nad tím, co udělat, aby byl spokojen, aby prostě se mu dostalo, co potřebuje.
on má docela fest vyvinutou fantazii. Navíc mě těší ještě v tom, že se zajímá o věci, které letoucí zajímají mě a kterými jsem se zabýval od mládí. Já prostě jsem se vždycky věnoval středověké architektuře, jeho to zajímá. Já jsem se zabýval válečnými lodějmi a on je schopen je ve svých 8 letech skoro všechny vyjmenovat. Jo. Takže naopak on mi to mládí zpátky vrací. A někdo z vašich synů tak má tam nějaké umělecké směřování? Ne, kde pak. Honza to je technik, ten prostě je v údržbě jedné velké firmy. Vojta, ten je ve škole, je v obchodní akademii, ale že by někdo držel v ruce kytaru, nejsem si toho vědom. Začali jsme divadlem, tak ním i skončíme. Zajímá mě, co teďka v divadle připravujete. Nás čeká velmi důležitá záležitost v září. Budeme mít premiéru vlastní produkce, což je představení, které vlastně je, teď se prostě hraje v Americe, je to představení, které dostaneme do Evropy jako první my, jako divadlo Lucie Bílé, kde hraje Adela Gondíková, Denny Ratajský. Je to taková hodně lehtivá záležitost, jako natolik lehtivá, že režisér Antonín Procházka prohlásil a dušoval se, že bude muset prostě předlohu trošku eufemizovat, abychom pak nemuseli oživovat některé slabší povahy kyslíkovým přístrojem, což se jmenuje Sladké neřesti. Takže se něco pořád u nás děje. Vlastně máme premiéru, se dá říct, každým rokem a budeme v tom i rádi pokračovat. Tak ať se daří vám i divadlu. Děkuji za rozhovor. Já vám taky děkuji. Mějte se moc hezky.